Až se v zimě bruslí, otužil přiznuslí, rozběhnou se svorně glotavě. V běhu ztrácí šály, z vyšehradský skály, mezi křest se vrhají po hlavě. Nové album kapely Ponožky pana Semtamťuka Mezi krami vychází právě teď. V neděli 9. února ve 14:00 ho v Praze na náplavce pokřtí otužilci z Prahy, Plzně a okolí. Přijďte se zmočit!